Dobrý den, rád bych vám dnes představil prodej rodinného domu v Kamenném Újezdě v lokalitě pod Kotlem. Najdete zde dostatek prostoru i krásný výhled. Dům je v původním udržovaném stavu. Je zde zavedena elektřina i plyn, voda a kanalizace. Součástí prodeje je také zděná dílna a další užitné prostory. Přijďte se podívat.